Strana 45, cvičení 2, přečteme si zadání, doplňte správné jednotky. Tak tomu já si tady otevřu tu tabulku. 20 minut rovná se 1200 čeho. Jejich jich víc, to musí být menší, takže by to mohly být sekundy. No, 20 x 60, 2 x 6, 12. jo, jsou tož sekundy. Takže s sekundy. Jedna hodina rovná se 3600. V tom číslo mi něco říká. Ano, to je sekund. 3600 sekund. Tak popojedeme dál. Další dvě. Tak 6 hodin rovná se 360. 360 to jsou menší jednotky, ale ne zas tak mo o moc. Takže 1 hodina 60 minut to jsou minuty to jsou minuty, protože 6 x 6, 36 a je to 60 x, tak 0 k tomu. 300 minut 5, tak to je obráceně, když to vydělím 60, jo, tak mi to vychází, takže to je 5 hodin. Tak, tohle si zkontrolujeme, máme to správně a budeme pokračovat dole. Tak, trošku zmenšíme. Tak, aby jsme mohli potom na řešení. 480 minut, kolik to rovná 8? Tak, váš názor? Že by hodiny, uh -huh. protože 60 minut rovná se 1 hodina, děleno 60, jo. Tak, 40 minut, 2400, tak to jsou menší jednotky, tak to budou sekundy. 60 x 40, 6 x 4, 24, ano. 3600 sekund, tak to už jsme tady jednou měli, ale obráceně. Čeho je to jedna? Jedna hodina, uh -huh. A 3600 sekund rovná se 60, tak to nebude, to bude ta mezi a to jsou minuty. Děleno 60, 0 pryč, 360 děleno 6, 36 děleno 6 je 6 a 0 k tomu, jo, minuty. Tak znova zkontrolujeme hodiny, sekundy, hodiny, minuty. Výborně. Tohle to je trošku takové jiné cvičení, když doplňujeme ty jednotky. No ale docela dobře si na tom uh, procvičíme základní převody jednotke, jednotek času.